Dámy a pánové, po delší přestávce jsem opět v Prešově. Byl jsem tady vlastně brzy po tom, co vzniklo Hvězdárna a Planetárium, takže si pamatuju celkem tu krásnou dobu, kdy to všechno začínalo. A jsem velmi rád, že i po těch 30 letech Hvězdárna a Planetárium vzkvétá, jak jsem si už mohl včera všimnout při tom slavnostním aktu. Ta moje přednáška je po dohodě s panem ředitelem, se týká, jak vidíte, jednak úspěchu, jednak problému teorie velkého třesku. A k tomu, abychom se mohli s tím blíže seznámit, tak musíme si nejprve říct, co se vlastně myslí tím velkým třeskem. Takže podíváme se na první data. Ta první data spočívají v tom, že na počátku 20. století vznikla velmi významná vědecká teorie, o tom jistě dobře víte, protože jejím autorem je Albert Einstein. A ten, kromě jiné práce pro fyziku, vytvořil velké dílo, které dodnes nás oslňuje tím, jak bylo koncipováno a bez změny prochází celým stoletím. A to je obecná teorie relativity. Takže to byl první takový předobraz toho, co se bude odehrávat a co nakonec potom vedlo k té teorii velkého třesku. Ta druhá věc byla v tom, že sám Albert Einstein ovšem měl také svá omezení, takže astronomické využití té teorie pochází od dvou lidí, kteří v té době jako jedni z prvních pochopili genialitu Einsteinovy teorie. A to jsou tato jména. Alexander Friedman a George Lemaître. Alexander Friedman byl ruský meteorolog, nebo spíše nejprve matematik, ale potom přesedl na meteorologii a věnoval se zejména výzkumu v meteorologii a celkem jaksi trochu bokem si začal studovat teorii relativity a zjistil, že se dá použít pro modely vesmíru. Ty modely vesmíru samozřejmě nejsou vesmír, ale je to prostě jakési zjednodušení a to zjednodušení umožňovalo Friedmanovi, aby sestavil rovnice, které vlastně vycházejí z teorie relativity a hodí se pro popis velké struktury vesmíru. Když to udělal, tak Einstein s ním nesouhlasil. Einstein se domníval, že Friedman se dopustil nějaké chyby, nemyslím v počítání, ale v celé té koncepci té práce, a tak to nepřijal. A trvalo to dost dlouhou dobu, než přátelé Friedmanovi, kteří věděli, že Friedman má pravdu, tak přesvědčili toho velkého velekněze moderní fyziky Einsteina, že se zmýlil, ale zase o tom, že to byl opravdu velekněz, svědčí ta okolnost, že Einstein to nakonec uznal a publikoval svou novou práci, ve které uznal, že právě to Friedmanovo řešení rovnic pro celý vesmír je správné. V čem spočíval ten problém? Einstein sám si myslel, že vesmír, jako si to mysleli všichni fyzikové a astronomové před ním, se domníval, že vesmír je stále stejný. To znamená, že má stále stejné rozměry, v čase nezávislé. Tak jako když se stavilo tady toto planetárium, tak jistě nejprve musely být nějaké plány. Ty plány měly nějaké koty, třeba jak bude velký tady ten přednáškový sál. A když byste si našli ty plány někde, jsou jistě v archivu, a změřili, viděli ty kóty a potom si to srovnali s tím, jak ten sál je opravdu veliký, tak přestože uplynulo 30 roků, tak předpokládáte jistě, že ten sál není ani větší, ani menší, než jsou ty kóty, samozřejmě v rámci přesnosti měření. Ale představte si to vaše překvapení, jaké by bylo, kdyby to nebyla pravda a kdyby ty dnešní rozměry toho sálu byly větší než tehdy podle té stavařské dokumentace. Tak to bychom považovali buď že za chybu zedníků nebo prostě něco takového, ale rozhodně by nám to nepřipadalo normální. A Friedman právě ukázal, že ta Einsteinova představa o stabilním vesmíru je chybná a že právě z teorie relativity, z té teorie, kterou Einstein tak geniálně vytvořil, vyplývají pouze dvě možnosti. Že buď se musí rozměry vesmíru v čase zvětšovat, anebo se musí zmenšovat. Čili vesmír se buď rozpíná, anebo se smršťuje. V té době neměl nikdo možnost, žádné nástroje, které by byly v astronomii, které by mohly tady ty kóty ověřit. To, jako to, co teda, teď jsem tady povídal o tom sále, tak to tehdy nešlo udělat. Ale byla tady najednou Friedmanova koncepce a, jak říkám, Einstein je po několika letech váhání uznal. Ten druhý člověk, který je tady vyjmenován, George Lemaître, byl belgický kněz a současně fyzik a matematik a dokonce výborný matematik George Lemaître, který rozvinul to, co udělal Friedman, a v roce 1927 najednou vyřešil několik otázek dohromady, a to, že poprvé vlastně porovnal ty teoretické modely ze skutečnosti, která vyplývala z nových astronomických měření.
Ta astronomická měření se konala ve Spojených státech na velkých dalekohledech. Tehdy největší dalekohled ve Spojených státech byl 2,5metrový zrcadlový dalekohled na hoře Wilsonově v Kalifornii. A u tohoto dalekohledu pracoval tehdy mladý americký astronom Edwin Hubble. To jméno jistě budete znát, protože po Hubbleovi je pojmenován kosmický teleskop, který obíhá kolem Země. A Hubble byl schopen zjistit, že některé proměnné hvězdy, kterým říkáme cefeidy, mohou mít měřitelné vzdálenosti a mohou se pozorovat přitom hodně daleko od Slunce v cizích galaxiích, protože jsou velmi jasné, velmi svítivé, takže je vidíme i v cizích galaxiích. A už před Hubblem to byla slečna Levitová, která zjistila, že pro ty cefeidy obecně platí důležitý vztah, kterému dneska říkáme vztah Levitové, a který ukazuje, že čím je ta cefeida svítivější, tím má periodu proměnnosti delší. A když potom se díváte na cizí galaxie a najdete tam ty cefeidy, tak můžete právě z této změny určit i nakonec vzdálenost těch cefeid, i když to nemůžete změřit trigonometricky. Čili to byl geniální nápad, takže ten právě Hubble využil. A kromě toho existoval ještě jiný americký astronom, který se jmenoval Slipher. Ten byl ředitelem slavné Loverly observatoře v Arizoně. A ten si postavil velice dobrý spektrograf, takže u těch cizích galaxií byl schopen měřit spektra. To bylo tehdy velmi těžké, ta spektra jsou slaboučká, protože galaxie jsou daleko, hranolové spektrografy pohlcují mnoho světla, čili ty expozice byly příšerně dlouhé. Slipher takové spektrum cizí galaxie exponoval třeba 20 hodin. Čili několik nocí po sobě, musel vždycky zavřít ve dne ten spektrograf a v noci ho znovu otevřít. Takže to byla velice pracná záležitost, ale to posloužilo jak Hubbleovi, tak potom také Lemaitrovi k tomu, aby mohli určovat, jak se vesmír mění v čase. A první, kdo to udělal, byl fakticky Lemaitre. Bylo to v roce 1927, kdy Lemaitre publikoval práci, ve které jednak ukázal, že ty Friedmanovy modely se dají aplikovat také pro vesmír, který má zastávku v tom rozpínání a potom zase zrychlené rozpínání, pakže mohou být také modely vesmíru, které se smršťují. A teď k tomu přidal právě ta měření těch dvou Američanů, to znamená slečny Levitové a Slyphera, a odvodil z toho jako první v roce 1927, že vesmír ve skutečnosti, ten skutečný vesmír se rozpíná zcela ve shodě s jednou tou částí těch modelů, které počítali Friedman a Lemaitre, a že to tempo rozpínání je tak vysoké, že vesmír je fakticky docela mladý z astronomického hlediska, protože jeho stáří nemůže být větší než asi 1,8 miliardy roků. Tak na první pohled to je velké číslo, jenomže už v té době věděli geologové z měření radioaktivity hornin, že Země sama, aspoň zemská kůra, je starší, že má stáří asi 2,5 miliardy let. To ještě neznamená, že to je stáří Země, ale prostě rozhodně ta kůra byla tedy starší než vesmír, což je přirozený nesmysl. Z toho důvodu to ani Lemaitre nebral příliš vážně a o dva roky později tutéž práci vykonal právě Edwin Hubble. A ten se stal slavný hlavně proto, že sice byl druhý, co se týká toho publikačního času 1929 proti tomu roku 1927, ale byla výhoda v tom, že zatímco Lemaitre, který byl Belgičan a publikoval svou práci v belgickém časopise francouzsky, tak Hubble byl Američan a publikoval to v americkém časopise anglicky. A tak se prostě všeobecně dneska, když se podíváte do učebnic, tak všude je napsáno, že Edwin Hubble objevil rozpínání vesmíru experimentálně, ale není to pravda, byl druhý. Prostě ten první byl Lemaitre, takže to jméno proto tady tak silně připomínám. Lemaitre dokonce hovořil o tom, že vesmír vznikl z takzvaného kosmického vajíčka, tomu říkal, čili že si představoval tak, jako třeba to bývá u živočichů, kteří mají vajíčka, že, která jsou docela malinká, a ten výsledný živočich je potom daleko větší, takže tohle je přesně ten případ. Takže to byl jeho termín. Tak ten se neujal, protože ze začátku tomu nikdo nevěřil. Všichni pořád ještě si mysleli, že se podaří tady ty změny v tom spektru těch vzdálených galaxií, to znamená, že tam všechny čáry jsou posunuté k dlouhovlnnému konci, říkáme tomu červený posuv v tom spektru, tak to je svědectví o tom rozpínání vesmíru, ale oni se, mnoho lidí si tomu nechtělo věřit, mysleli si, že vesmír je věčný v čase a z toho důvodu soudili, že
to červené světlo nebo zčervenání toho světla je způsobeno nějakým jiným neznámým fyzikálním efektem, prostě souvisejícím s tou vzdáleností, a pořád ještě drželi tu možnost, že je stacionární vesmír, který se v čase nemění. Takže to trvalo velice dlouho, než se ta myšlenka prosadila, že ten vesmír se opravdu rozpíná. Pak teda nezávisle na těchto tendencích, které se týkaly vlastně teorie relativity, a můžeme říct si obecně, že teorie relativity je teorie, která popisuje dobře to, co už gravitační teorie Newtonova neumí, totiž velmi velké časové intervaly nebo velmi velké rychlosti, blízké rychlosti světla, a nebo také velmi silná gravitační pole. Čili když jsou teda gravitační pole silná, tak tam také nastávají odchylky od klasické gravitační teorie Newtonovy. Naproti tomu, když se vydali fyzikové obráceným směrem, to znamená od té lidského rozměru, který je prostě dán tím, jak jsme velicí, když jdou do mikrosvěta, tak nejprve se používalo lup, potom se používalo jednoduchých optických mikroskopů, pak přišly lepší mikroskopy a nakonec se ukázalo, že pomocí speciálních fyzikálních metod, zejména které souvisely s radioaktivitou, tak se podařilo ukázat, že celý vesmír, i ten největší vesmír, je ve skutečnosti sestaven z velmi malých kosteček. Trochu to připomíná tu známou dánskou stavebnici Lego, která má také několik typů kosteček, ne příliš velký typ, těch různých typů není mnoho. A z toho jste schopni postavit modely všeho možného, počínají, já nevím, lokomotivou a konče letadlem, a mezi tím můžete dokonce dělat krokodýly a podobně, a všechno to postavíte z těch kostek. A tohle byla myšlenka, která se ujala ve fyzice velice důkladně, zásluhou zejména německého fyzika Maxe Plancka. Já tady na té tabuli vlastně mám všechna ta jména, která postupně byla odměněna Nobelovou cenou, jako je Einstein nebo Planck, mám potržená, takže vidíte, že tady těch potržení ještě bude víc. A Max Planck už v roce 1900 se zabýval problémem, který zdánlivě vypadal velice okrajově, totiž aby se vysvětlilo, jak je rozloženo záření podle vlnových délek černých těles. Černá tělesa se těžko dají v přírodě najít, tak asi nejlepší černé těleso je, když jste u ústí železničního tunelu, který je pokud možno zakřivený, tak když se díváte na to ústí, takže tam je ta klenba, že ta ještě trošku je vidět, to jsou nějaké kameny, které něco odrážejí, nějaké světlo zvenčí, třeba sluneční, ale potom je tam strašně tmavá vnitřní oblast a to je černá, to je černé těleso. I když to tam není těleso, je to atmosféra, je to vzduch, ale tohle prostě má ty vlastnosti. Takže skutečně fyzikové, pokud chtějí měřit černá tělesa, tak si pomáhají tím, že vytvářejí takové dutiny, které jsou zakřivené, které pohlcují veškeré záření a nic nevydávají ven v podobě viditelného světla, a tím teda měří ta černá tělesa. Takže ku podivu se ukázalo, že když se prostě měří rozložení záření černých těles, takže to nesouhlasí s žádnou normální klasickou teorií. Klasická teorie vám dává vždycky nesmyslné konce, že buď by ta tělesa měla velice svítit v oboru rádiovém, což nebyla pravda, anebo zase v oboru ultrafialovém, což také není pravda. Říkalo se tomu ultrafialová nebo infračervená katastrofa, byl to velký problém a fyzikové tušili, že zatím je něco horšího, a to skutečně také zaujalo Maxe Plancka. A Max Planck tu otázku geniálně vyřešil v roce 1900, těsně před koncem toho roku, tím, že publikoval svou základní myšlenku o tom, že záření, tedy elektromagnetické záření, není spojité, je kvantováno, že se skládá z určitých malinkých kosteček, tak jako je to Lego, ale ty kostečky jsou opravdu hodně malé, a Planck jim dal jméno kvanta, čímž vytvořil kvantovou domněnku. To znamená, že mnoho věcí v přírodě nemůžete nekonečně dlouho dělit. Prostě můžete třeba rozpůlit kostku cukru a máte půl kostky cukru a pak máte čtvrt kostky a takhle, ale pak to nakonec skončí tím, že máte molekulu cukru a už tu, když rozštěpíte, tak už to není cukr, že? A podobným způsobem se dá zase štěpit teda to, co zbyde po té jedné molekule. Dostanete tedy nějaké atomy a pak se dají štěpit atomy, a to už se vědělo počátkem 20. století, že existují částice, které jsou menší než atomy. První taková částice, která byla experimentálně objevena fyziky ještě koncem 19. století, byla elektron. A potom přicházely další objevy v počátku 20. století, zejména
díky laboratoři, kterou vedl ve Velké Británii Ernest Rutherford, tak se ukázalo, že existují atomová jádra, že v těch atomových jádrech jsou vlastně dvojí částice, jedny se jmenují protony a druhé neutrony. A takhle se najednou prostě rozštěpila fyzika, že kromě té klasické fyziky, která v podstatě vychází z naší každodenní zkušenosti, máme další dvě fyziky. Jednu pro to všechno, co je velmi veliké, pro ten megasvět, a druhou pro to, co je velice malé, to pro ten doslova mikrosvět, ale ještě méně, řekněme ještě nanosvět a ještě méně prostě pikosvět a tak dál. A tam jsou prostě nejmenší nedělitelná tělíska, částice, a dneska teda máme docela krásnou teorii tady těchto částic, které se říká standardní model. A ten standardní model vychází z toho, že existují dva druhy částic. Jedny jsou takzvané leptony a druhé jsou těžké, to jsou hadrony. Takže takhle vypadá dneska fyzika kvantová. No a ta kvantová fyzika je zvláštní tím, že tam neplatí normálně zákony zdravého rozumu, že tam platí zákony velmi podivné, kvantové, a na tom rozvoji té kvantové teorie se potom podíleli zejména Niels Bohr a Werner Heisenberg, který odvodil takzvaný princip neurčitosti v kvantové fyzice, ale také například sám Albert Einstein. A co je společné všem těmto lidem, kteří dělali kvantovou mechaniku, je, že oni ji nechtěli. Oni pořád se chtěli vrátit ke klasické fyzice a velice usilovně pracovali na tom a bezúspěšně. Takže až teprve, když vyčerpali všechny možnosti, jak s tou udělat klasickou fyziku, tak teprve přijali názor, že ta kvantová fyzika je lepší. Ne, že by byla dokonalá, ale je prostě lepší než klasická. Takže máme, jak říkám, tři fyziky. Jedna fyzika je pro mikrosvět, druhá je pro ten normální mezosvět, to jsme my, a ta třetí je pro megasvět, a to je vlastně zejména astronomie. Takže takhle se vyvinula ta situace. A teď přišlo něco, co vlastně ukázalo, že Einstein, jak jsem říkal, přijal tu myšlenku Friedmanovu v roce 1932 společně s holandským astronomem Desiterem vytvořili teorii takzvaného kritického vesmíru, který právě rozděluje ty rozpínající se modely vesmíru na dvě skupiny. Těch modelů můžete udělat nekonečné množství, protože si můžete vždycky zvolit nějakou základní konstantu toho rozpínání. Té konstantě dneska říkáme Hubbleova konstanta, ale měli bychom ji správně říkat Lemaitreova konstanta, protože Lemaitre ji odvodil dříve než Hubble. Ale to už se nezmění, takže prostě je to nějaká konstanta, a když je ta konstanta dostatečně veliká, tak to znamená, že vesmír se bude rozpínat trvale nade všechny meze, a když je ta konstanta relativně malá, tak se to rozpínání vesmíru jednou zastaví a přejde ve smršťování. A mezi těmito dvěma nekonečnými soubory modelů rozpínajícího se vesmíru, který se stále bude rozpínat, a těch, který se bude rozpínat jenom dočasně, je jeden mezní případ, jenom jeden, a tomu se říká kritický Einsteinův Desiterův model. Čili kdyby ten vesmír byl přesně na Einsteinově Desiterově modelu, tak se bude sice rozpínat do nekonečna, ale rychlostí, která se limitně bude blížit k nule. Čili to je takový mezní případ. Abychom si to trošku představili jednodušeji, tak existuje tahle možnost. Jistě víte, že k tomu, abyste mohli opustit zemské gravitační pole, potřebujete raketu, která dosáhne takzvané únikové rychlosti. Ta rychlost je přibližně 11 km za sekundu. Ale je to tedy přesně známo, no, jsou tam nějaké drobné, ale budeme říkat 11 km za sekundu. A teď teda máte dvě možnosti, že buď tu raketu vypustíte o něco rychleji, což se prakticky skutečně dělá, protože ty raketové motory nejsou úplně vyladěné, takže nikdy nevíte, kolik bude mít doopravdy tah. Tak abyste měli jistotu, že to opustí skutečně zemskou gravitaci, tak mu dáte třeba 11,5 km za sekundu a tím máte jistotu, že kdyby to teda přesně nevyšlo, takže to skutečně poletí do toho nekonečna, tak to jsou ty modely otevřené. A když teda tomu dáte rychlost 10,5 km za sekundu, tak je vám jasné, že ta raketa sice poletí hodně daleko od Země, ale stejně se nakonec jakoby zastaví v té vzdalování a přejde to ve smršťování a začne se vracet na Zemi a nakonec na tu Zem zase zpátky spadne. Čili ten mezní model je právě ten jediný, kdy je to přesně ta hodnota kritická, což se technicky za to nedá realizovat, nemůžete nikdy mít motor, který je přesně na té kritické rychlosti, vždycky on má trochu víc nebo trochu míň, ale prostě pro jednoduchost, abychom teda věděli, které třídy modelu máme, tak se používá právě ten model na tom rozhraní. A můžeme vlastně z pozorování zjišťovat,
zda ta skutečná hodnota, to tempo rozpínání vesmíru je větší než ten Einsteinův desiterův vesmír, anebo menší. Kdyby byl přesně na té hranici, tak jak říkám, bude se rozpínat do nekonečna, ale nakonec ta rychlost bude téměř nula nebo skoro nula. Tak to je další důležitý jako bod, o kterého se musíme teď chytit. A pak přichází už situace po válce. V roce 1946 ve Spojených státech už působil původně ukrajinský fyzik George Gamow, takže on se vlastně jmenoval Yuri Gamow, který se pokusil ve 30. letech uprchnout ze Sovětského svazu v době těch stalinských čistek, což se mu dvakrát nepodařilo, ale pokaždé se mu podařilo oblafnout ty vojáky nebo tu policii, která ho zachytila. Tvrdil, že zabloudil a že vlastně se nechtěl utéct, takže ho nezastřelili. A po třetí se mu podařilo i s manželkou se skutečně z toho Sovětského svazu dostat ven. Okamžitě pochopitelně ho velice rádi přijali ve Spojených státech, protože Gamow už měl velké jméno právě jako fyzik, který rozvinul kvantovou teorii. A v těch Spojených státech po druhé světové válce, když už ten model rozpínajícího se vesmíru byl celkem jednoznačně přijímán, aspoň tedy tou hrstkou těch nejosvícenějších fyziků, tak ho napadla tahle věc. Jestliže ten vesmír se rozpíná, tak to znamená, že dneska je větší, než byl včera, a včera byl větší, než předevčírem, a když jdete pospátku v čase, myšlenkově, tak se musíte dostat do bodu, kdy ten vesmír měl všechno v sobě, jako prostě byl úplně hustý a tedy také asi velice žhavý, protože když nějaká látka je hustá, tak je tam velká gravitace, je tam také vysoká teplota. A on si myslel, Gamow, že tím se mu podaří vysvětlit, proč ve vesmíru je těch 92 chemických prvků, které znáte z Mendelovy tabulky, a pro něž vlastně bylo potřeba najít vysvětlení, kde se totiž taková pestrost chemická ve vesmíru vzala. A tato chemická pestrost, jak známo, je důležitá pro to, aby mohly být organické bytosti, živé bytosti, protože musí být organická chemie, na tu potřebujete uhlík, ale ten uhlík nestačí k tomu, aby byla i třeba velmi jednoduchá moucha nebo něco takového, potřebujete skoro polovinu Mendelovy tabulky a to musíte někde vzít, ty atomy, prostě ty neuděláte někde v kuchyni. Že? Takže on se domníval, že když tedy půjde pospátku, jakoby rak k tomu počátku vesmíru, se bude couvat, tak nakonec najde nějakou chvíli, kdy ta teplota vesmíru a hustota byla tak vysoká, že se ty prvky začaly tvořit a vytvořily tedy základ pro organickou chemii a vlastně pro náš život. A tento úkol, aby to spočítali na základě teorie rozpínajícího se vesmíru, dal svým studentům Alferovi a Hermanovi. A ti to skutečně propočítali a zjistili několik pozoruhodných věcí, které vypadaly ovšem hodně podivně. Oni museli znát nejenom teorie relativity, ale museli také znát tu kvantovou fyziku, aby si to mohli dovolit, protože nakonec šlo o ty nejmenší kostečky, o ta nejmenší kvanta. A co tedy uviděli? Uviděli, že podle těch rovnic, které teda používali jak kvantové mechaniky, tak teorie relativity, tak v prvních okamžicích vesmíru, přesně řečeno během prvních asi 3 minut od počátku vesmíru, od toho nekonečně hustého a horkého stavu, že mohly vzniknout pouze dva prvky Mendelovy tabulky, vodík a helium. A dokonce spočítali, že toho vodíku podle hmotnosti vznikne asi 3x více než toho helia, čili že kdybychom měli ten vesmír jenom takový jako zárodečný, takže ve vesmíru bude 75% hmoty bude vodík a 25% hmoty bude helium. Takže takhle to teda mělo být. No a takhle to evidentně není, protože ve vesmíru, jak známo, už jenom tím, že existujeme my, tak víme, že ta Mendelova tabulka je daleko obsáhlejší a dokonce máme dobré důvody se domnívat, že vesmír je vyplněn všemi prvky Mendelovy tabulky, protože v té době už byla spektroskopie a ty prvky, které nebyly nalezeny na Zemi, v zemské kůře, tak byly nalezeny ve hvězdách, ve Slunci. Nakonec ten název helium je od slova helios, čili Slunce, protože helium bylo objeveno nejprve na Slunci spektroskopicky a teprve později bylo prokázáno také na Zemi. Takže ta spektroskopie je velice důležitá metoda pro identifikaci chemických prvků a také chemických sloučenin. Tak to bylo vlastně takové, bych řekl, takové fiasko. Ale Hermann s tím Alferem ještě objevili něco jiného. Že nejenom, že tady musí být ten poměr vodíku k heliu, ten počáteční 3:1, ale že také ve vesmíru musí existovat spojité záření elektromagnetické podle Planckova zákona, čili i ten Max Planck přišel ke cti. A protože toto záření vyplňuje celý vesmír spojitě, tak tím, jak se vesmír rozpíná, tak chladne.
A ta Planckova křivka by měla odpovídat teplotě 5 až 10 kelvinů, což je nepatrně nad absolutní nulou. A to je teplota tak nízká, že ji můžete měřit jenom velice složitě. Na to jsou tady aparáty, které jsou velmi komplikované, když to měříte na Zemi a když vyrábíte tu nízkou teplotu na Zemi. A tím hůř je to, když je to ve vesmíru. Takže v té době nikdo neměl šanci, že by mohl jakoby obrazně řečeno strčit nějaký teploměr do vesmíru, do průměrné prázdnoty vesmíru a zjistit, jakou má ta prázdnota průměrnou elektromagnetickou teplotu. Takže to byl předpověď, že teda je to 5 až 10 kelvinů, ale pozorování k tomu žádné nebylo. No ale pak se stalo několik zase dalších věcí a ta teorie, která zprvu vypadala velice beznadějně, nabrala na otáčkách. A to zásluhou tady toho člověka. Fred Hoyle byl britský astrofyzik a ten byl konzervativní, ten zastával tu myšlenku, že velký třesk je teda takhle, že ta teorie počátečního stavu vesmíru, která by měla být v konečném čase minulosti, je nesmysl. A v jedné své populárně vědecké přednášce, kterou měl v britském rozhlase, ji nazval to, čemu my česky říkáme velký třesk, ale on pochopitelně mluvil anglicky, takže on to nazval Big Bang. A teď musíme trochu vysvětlit, co to vlastně znamenalo. Když máme české přísloví a pravděpodobně slovenské existuje stejné, tak se u nás říká, že prázdný sud nejvíce duní. To znamená, že když mlátíte do toho prázdného sudu, tak my řekneme bum nebo prásk, a když je to hodně velká pitomost, ten člověk nebo teda ten výrok, tak je to velký prásk. Že? A anglicky ovšem je teda totéž přísloví, existuje v angličtině se stejným smyslem, takže když mlátíte anglicky do prázdného sudu, tak je to bang, a když je to hodně velká pitomost, tak je to big bang. A to se překládá zpátky do češtiny jako velký třesk. Takže takhle to vzniklo, takže Hoyle vlastně pojmenoval tu teorii takhle pejorativně, jakože je to velká pitomost, právě protože on zastával tu teorii, že vesmír je ustálený, že se nerozpíná a pokud ano, takže se do těch mezer dostává další hmota, takže jeho hustota je stále stejná a že žádný velký třesk vlastně nebyl. Takže to bral jako ironicky. Nicméně byl to právě on, který se zasloužil o to, že tu svoji vlastní kritiku popřel. A to bylo z toho důvodu, že on si znovu uvědomil, stejně jako Gamov, že je potřeba nějak vysvětlit tu pestrost chemické soustavy Mendelovy prvků ve vesmíru. A protože to bylo nepochybné, stačí, abyste se štípli do tváře nebo do ruky a cítíte tu bolest, tak od té chvíle víte, že existujete. A jestliže se podíváte na své chemické složení, což není jistě složité, dneska to můžete najít v tabulkách, kolik máme v sobě hořčíku a zinku a kolik máme železa a podobně, tak najednou zjistíte, že evidentně ve vesmíru ty chemické prvky musely být, abychom my mohli existovat. Čili Hoyle věděl, že to nějak ta příroda dokázala. A zároveň také věděl z těch výpočtů Alfera a Hermana, že problém je, že v raném vesmíru se dá vytvořit pouze vodík a helium a popravdě oni ještě zjistili, Herman s Alferem, že tam je malinká příměs tří dalších prvků a to je litium, berylium a bor. Čili to jsou pořadová čísla, helium je dvojka, vodík je jednička, trojka litium, čtyřka berylium a pětka je bor. Takže tyto prvky teda jsou ve vesmíru, ovšem ty tři prvky, které jsem teď jmenoval, litium, berylium, bor, ty jsou zastoupeny velmi nepatrně, takže ty nehrají vlastně roli a nemůže se s nimi vážně uvažovat. Jako prostě je to spíše zázrak, že nějaké jsou, ale není to tak důležité. Důležité je, že podle té představy Gamova, Alfra a Hermana nebylo možné v tom raném horkém vesmíru, v tom žhavém stavu vytvořit uhlík. A jestliže nemáte uhlík, tak nemůžete mít organickou chemii. A to byl ten hlavní zádrhel, to bylo takové to úzké hrdlo. No a tak teď právě Hoyle si uvědomil, že něco musí být ve vesmíru, co tedy je schopné vytvořit ten uhlík, když ho tady takhle máme a máme ho v těle dost. A tak ho napadlo, že by to mohly být hvězdy. A v té době už bylo docela dobře známo, jak hvězdy produkují energii. To byl také velký problém, to dlouho fyzikům a astronofyzikům trvalo, než se na to aspoň obrazně přišlo. Takže ve 30. letech 20. století byly první náznaky a tu hlavní teorii udělal Hans Bethe, německý fyzik, v roce 1939. Ukázal, že ve Slunci probíhá vnitru při vysoké teplotě, asi 15 milionů kelvinů, probíhá přeměna vodíku v helium.
A přitom se uvolňuje ta energie, která vlastně umožňuje, že slunce už svítí několik miliard roků a zřejmě ještě bude více miliard let svítit v budoucnosti. Takže tím bylo jasné, že tam ta termonukleární akce probíhá. A teď Hoyle si uvědomil, že musí to nějak pokračovat. Nakonec se ten první stroj termonukleární zastaví, protože se vyčerpá zásoba vodíku. A co se stane pak? Pak začne převažovat gravitace slunce, to slunce se začne smršťovat. Tím, jak se smršťuje, tak uprostřed se ohřívá, protože tam se zvyšuje hustota. A Hoyle si uvědomil, že při té vyšší hustotě a vyšší teplotě by mohly proběhnout reakce, které by udělali právě z toho berylia, že by z toho udělali nakonec uhlík. Protože jádro berylia má 4 protony, uhlík má 6, takže potřebujete dodat ještě 2 protony a to dodáte tím, že tam přidáte helium znovu. Ostatně berylium vzniká tak, že máte 2 heliová jádra, která se spojí, takže k těmto dvěm musíte přidat ještě jedno jádro a máte uhlík. Ale prostě problém byl v tom, že tahle reakce může probíhat také opačně, to znamená, když jsou 2 berylia pohromadě, tak při té vysoké teplotě se mohou zase rozpadnout dříve, než přiletí to třetí berylium, než se k ním přidá. A to byl ten hlavní problém, proč to nefungovalo. A tak Hoyle požádal svého kamaráda ve Spojených státech, profesora Fowlera, aby zkusil zjistit, zda náhodou, to se dá zjistit na atomových reaktorech, není nějaká vyšší pravděpodobnost zachycení toho třetího berylia, toho třetího helia, pro případ, že by ten uhlík měl zrovna stejnou vzbuzenou energii, jako mají ta tři jádra berylia dohromady. Když je ta vzbuzená energie stejná, tak dojde k jevu, který známe z fyziky jako rezonanci a který možná dobře zná každý z vás, kdo má nějaké starší auto a nastartuje ho. Tak když to auto nastartuje a běží na volnoběh, tak celkem ještě je pořád v klidu, ale když je to starší auto a začnete přidávat plyn, tak najednou v určitých okamžicích vám začne chrastit ta starší karoserie, protože už je volná a dostane se vlastně do rezonance s těmi otáčkami, které přibývají na tom motoru. A když potom přidáte ten plyn ještě víc, tak ta rezonance přestane a pak se ještě může stát, že se objeví ještě jednou při nějaké vyšší zase frekvenci těch otáček a takhle se to vícekrát opakuje. Čili malá celá čísla mezi dvěma frekvencemi znamenají rezonanci. A to platí ku podivu i v atomové fyzice, i když tam žádné karoserie nemáme. Takže skutečně to dopadlo nakonec tak, že Fowler to začal měřit a protože ty vzbuzené stavy toho uhlíku nebyly známy, když to u těch helií a berylia to známo bylo, tak on věděl, co má si naměřit a najednou ke svému vlastnímu úžasu zjistil, že přesně takhle to je. Že ten vzbuzený uhlík má přesně tu trojnásobou rezonanci proti tomu jednomu heliu a následkem toho je vysoká pravděpodobnost, že převáží ten proces, kdy ta tři heliová jádra se udrží pohromadě a nerozpadnou se a jakmile už jednou je uhlík, tak už to drží pohromadě. Takže rezonance to způsobila, to okamžitě umožnilo Hoylovi, aby vyzval své studenty, manželi Burbageovi, aby to propočítali pro další termonukleární reakce. A v roce 1957 publikovali naprosto úžasnou práci, která úplně změnila astrofyziku. Všichni ti čtyři autoři, to znamená i s tím Fowlerem, ve které ukázali, že hvězdy můžete udělat z vodíku a helia, tam nic tomu nebrání. Jedině ty hvězdy, které takhle vznikají, jsou všechny obézní, jsou velmi hmotné, daleko hmotnější než Slunce. Ty první hvězdy, které jsou z vodíku a helia, jak dneska víme, mývají hmotnosti asi tak 100x až 200x větší než Slunce. Za tu obezitu platí, stejně jako nám dneska lékaři říkají, že nemáme být tlustí, abychom se dožili vyššího věku, tak pro ty hvězdy to platí také, i když z jiných důvodů. Jestliže nějaká hvězda 2x hmotnější než jiná, tak má 8x kratší život. Čili je to závisí to nepřímo uměrně třetí mocně té hmotnosti, tak to jde velice rychle. A následkem toho tyto velice hmotné hvězdy, které vznikly jako první, pouze z vodíku a helia, tak se velmi rychle vyvinuly, prostě prošly těmi termonukleárními reakcemi. Ve svém nitru vytvořily ty chemické prvky, počínají uhlíkem, ale ještě další, dokonce až železo se dá takhle udělat, kobalt a nikl. To jsou pořadové čísla, protonová čísla 26 až 28. A tyto prvky máte najednou uprostřed té hvězdy,
ta hvězda už není schopná dále přeměňovat prvky termonukleárními reakcemi, protože už ta další přeměna není energeticky výhodná, je nevýhodná. Takže z té série těch zvyšujících se toků zářivých té hvězdy najednou nic nezbyde, což znamená, že opět začne pracovat gravitace hvězdy a ta hvězda se začne smršťovat. A když se smršťuje, tak se pochopitelně v centru zvyšuje teplota, jenomže se zvyšuje katastrofálně a ta hvězda se nakonec rozletí na kousky, vybuchne jako to, čemu astronomové říkají supernova. Ale to má dvě výhody. Jednak, že ten materiál, který se nacházel uprostřed, a kdybychom z toho nic neměli, kdybychom ten materiál, který potřebujeme ke stavbě lidí, nebo živočichů, nebo rostlin, kdybychom ho měli uvnitř nějakých hvězd, tak tam by nám nebyl mnoho platný. Ale jakmile ho dostaneme ven a ten materiál se rozletí do kosmického prostoru, tak tím znečistí vlastně to původní složení vodíku a helia a mohou se uplácat hvězdy nové generace, které už nejsou čistě vodík a helium, ale mají právě ty těžší prvky. Až po to železo. Teď ještě ovšem zbývají 2/3 Mendelovy tabulky od mědi až po uran, které tímto procesem vzniknout nemohou, protože tam, říkám, ta reakce je pasivní, ta potřebuje energii, nikoliv, že by ji sama vydávala. Ale to se řeší právě také, to je úplně geniální u těch supernov, že v té době, kdy ta supernova vybuchuje, tak ona má vlastně dva protichůdné procesy. Jeden je, že se ještě stále smršťuje, ty vnější vrstvy padají téměř rychlostí světla na centrum právě tím, že ta gravitace dominuje. A současně už teda to centrum, které už vybuchlo, tak letí navstříc proti tomu. Takže se srážejí pod vysokými tlaky, se srážejí protichůdné částice. A to jsou takzvané rázové vlny, které známe z akustiky, ale tady jsou to teda rázové vlny přímo ve hustotě. A ty rázové vlny zvyšují pravděpodobnost, že ta těžká jádra až po to železo získávají další neutrony a tím vytvářejí zbytek Mendelovy tabulky. A teď důležité je to, že zatímco teda vodíku a helia od počátku vesmíru je hodně, to je skoro prostě celý vesmír je vodík a helium, tak v té druhé fázi najednou přibude těch prvků, které jsou z termonukleárních reakcí, to znamená všechno mezi uhlíkem, železem, kobaltem a niklem, ale těch posledních prvků, ty 2/3, ty vznikají v krátké epizodě tady těchto srážek, těch rázových vln, ty srážky trvají několik málo hodin. A ne každá hvězda vybuchne až tak daleko, že by se dostala teda až k tomu železu. Čili ve skutečnosti jsou tady takové tři skoky v chemickém složení vesmíru. Pořád nejvíce toho vodíku, ten je tady někde nahoře. Pak je teda první schod, je helium, kterého je méně, čtvrtina, teda třetina proti vodíku. A pak jsou teda ty prvky, které jsou termonukleární. A pak je znovu schod a tady začíná někde teprve ta měď a tady někde končí ten uran. A to se skutečně podařilo prokázat experimentálně. Prostě dneska máme data o chemickém složení vesmíru z moderních spektr a ono je to přesně tak. To znamená, skutečně pořád ještě nejvíce vodíků, pořád na druhém místě je helium a na třetím místě jsou prvky od uhlíků po železo. A potom jsou ty prvky vzácné, a to je měď, zinek, a potom třeba drahé kovy, a nakonec třeba olovo a uran. Takže takhle to je ve vesmíru rozděleno do dneška, přestože vesmír je už dosti starý. My dneska už dokonce víme, jak je starý, je to 13,8 miliardy roku, čili ta původní hodnota, která byla chybná u Lemaitre i u Hubblea, tak se změnila v hodnotu, která odpovídá tomu, že všechny ostatní objekty ve vesmíru jsou mladší. Tak tady v tomto čase za tu celou dlouhou dobu existence vesmíru se to zašpinění těmi těžšími prvky dosáhlo hodnoty jenom asi 2%. Takže 98% hmoty vesmíru je pořád vodík a helium a jenom 2% jsou právě z těch hvězd, která už skončila svou existenci a která nám posloužila pro stavební kameny, jako například pro sluneční soustavu. Takže tato epochální práce, za kterou, jak vidíte, pouze Fowler dostal Nobelovu cenu, tak ta byla publikována v roce 1957. A teď tedy zase se vrátíme k částicové fyzice. V roce 1968 trojice Salam, Weinberg a Glashow, ty všichni dostali Nobelovu cenu, začali hovořit o tom, že by se dali sjednotit síly, které ovládají kvantovou fyziku. Zatímco ve velkém vesmíru se uplatňuje prakticky pouze gravitace,
do jisté míry se uplatňuje elektromagnetická síla, ale jenom do jisté míry, protože většina nebeských těles je elektricky neutrálních, takže ty síly se navzájem vyrovnávají. Ale elektromagnetické síly mají například velký vliv na chemické vazby. Takže to, že máme tak rozmanitou chemii, za to může vlastně elektromagnetická síla, která se do jisté míry podobá gravitaci, to znamená, klesá s druhou mocninou vzdálenosti a úměrně se zvyšuje, jak se zvyšuje náboj, tak jako je to u gravitace, kde čím máte větší hmotnost, to je jakoby gravitační náboj, tak tím máte větší gravitační sílu a čím máte větší vzdálenost, tak máte naopak menší, je to také druhá mocnina, s kterou to gravitační působení klesá. Takže tam je jenom rozdíl v tom, že zatímco gravitace má vždycky to znamínko náboje kladné, prostě je to přitažlivá síla, neexistuje odpudivá gravitace, tak u elektrické síly to není tak, protože jsou náboje kladné, ale jsou také náboje záporné, třeba elektron má záporný náboj, proton má kladný náboj. A v elektromagnetismu platí, že kladný a záporný náboj se přitahují, kdežto kladný nebo záporný a záporný náboj se odpuzují. Takže tím se liší elektromagnetismus od gravitace a proto, i když jsou to obě síly dalekého dosahu, tak ve vesmíru se uplatňuje gravitace více než elektromagnetismus na velké vzdálenosti. Ale fyzikové, kteří pracovali na kvantové mechanice, objevili postupně, že existují ještě dvě síly, které určují stav vesmíru a ty síly působí v atomových jádrech. Ta první síla se jmenuje silná jaderná a ta druhá se jmenuje slabá jaderná. Ta silná jaderná je potřebná k tomu, aby vůbec ta těžká jádra držela pohromadě, protože teď jsem to řekl, že stejnojmenné elektrické náboje se odpuzují. A co je v jádře atomu? V jádře atomu jsou protony, které mají stejný náboj, kladný, pak jsou tam neutrony, které nemají žádný náboj. Když se podíváte, jaká je gravitace těchto částic mezi sebou, tak ta je naprosto zanedbatelná. Ta je o 36 řádů menší, takže to je úplně síla bezvýznamná v atomových jádrech, než ta síla elektromagnetická a ta je odpudivá. To znamená, každé jádro atomu, které by mělo více než jeden proton, tak se musí rozletět okamžitě. Jak to, že se nerozletí? No, protože existuje ještě čtvrtá síla, které říkáme silná jaderná, je silná, je dokonce stokrát silnější než ta elektromagnetická a ta přitahuje atomové jádro do sebe, čili ty protony drží u sebe díky silné jaderné síle. Takže tyhle čtyři síly vlastně určují stav vesmíru a jak vidíte, hrají takový zvláštní kosmický ping-pong, že prostě některé jsou odpudivé, některé přitažlivé, ale také některé mají daleký dosah, elektromagnetismus a gravitace, a ty jaderné síly mají krátký dosah, ty už nedosáhnou ani na ty elektrony, které obíhají kolem jádra, ty působí pouze v atomových jádrech, ale působí proti sobě. Silná jaderná síla drží to jádro pohromadě, a slabá jaderná síla tuto pohodu trochu narušuje. Takže některé kombinace jader, to znamená určitý počet protonů a neutronů, jsou radioaktivní, čili se časově rozpadají, spoločasy rozpadu o několika zlomků sekund pro některé ty izotopy až po mnoho miliard roků pro jiné izotopy. A to nám právě dává možnost, abychom měřili časové intervaly ve vesmíru, protože používáme radioaktivní hodiny. Takže takhle důmyslně udělaná příroda a tito tři autoři s tím nebyli spokojeni, že těch sil je nějak moc a že by se ty síly měly jejich počet zmenšit. A přišli na to, že by jedna taková možnost, která vypadala dosti bizarně, by bylo sjednotit sílu elektromagnetickou a tu slabou jadernou interakci, která působí tu radioaktivitu. Na první pohled to vypadá bláznivě, ale nakonec to vyšlo a dokonce to bylo potvrzeno experimentálně. Takže my dneska skutečně víme, že když máte dost vysoké energie částic, takže tyhle dvě síly, které normálně v běžném světě vypadají úplně odlišně, se spojí a vytvoří jednu sílu, které říkáme elektroslabá síla. Protože vzniká z elektromagnetismu a slabé jaderné interakce. Takže za tuto podivuhodnou věc dostali ti tři autoři Nobelovu cenu za fyziku po právu, protože to byla intelektuálně velká změna. A jakmile máte tohle, tak potom se může objevit něco dalšího, a to se také objevilo v roce 1981 zásluhou amerického fyzika Alana Guta,
který zjistil, že to rozpínání vesmíru, které už teď vidíme, že je reálné, že teda skutečně vesmír se rozpíná, prochází jednou fází, která je absolutně neuvěřitelná. A ta fáze se jmenuje kosmologická inflace. My slovo inflace známe normálně z ekonomie, že když prostě je inflace 10%, tak už jste naštvaní, pochopitelně. Když je to jako v některých zemích 50%, tak ta země prakticky bankrotuje. A teď si představte, že ve vesmíru existuje období, kdy se vesmír rozpínal daleko rychleji než dneska a že to bylo právě velice brzy po tom velkém třesku, tedy po teorii, která nejprve vypadala směšně, proto měla také ten směšný název, ale ku podivu dneska je to bráno vážně, teorie velkého třesku je ta nejlepší, co máme, a přitom se stále používá ten Hoylův pojem, který vlastně byl míněn ironicky. Takže ta původní teorie velkého třesku by se dala namalovat tady tím laserem asi takhle, že tadyhle máte někde počátek vesmíru, tadyhle máte současnost, čili tady budeme měřit čas po té vodorovné ose a po té svisle budeme měřit to rozpínání. Takže už z té klasické teorie, tedy klasické v tom smyslu Lemaitrově, to vypadalo tak, že ten vesmír se spolu rozpíná dost rychle, pak se to rozpínání zvolňuje. Tady jsme v současnosti, ono už je to teda dost pomalé, ale pořád to půjde takhle dál, bude se to teda zvětšovat. Dobře, ale teď teda přišel právě ten Gould, který řekl, že něco jiného, že tadyhle sice vesmír na začátku se rozpínal dosti rychle, ale pak se začal rozpínat pekelně rychle, to je ta kosmologická inflace. A teď dávejte pozor, ta nastala v čase, kdy vesmír byl starý 10 na minus 36 sekundy. To si neumíme nikdo představit, to je 0,35 a na 36. místě jednička. A během této kratičké doby se vesmír doslova rozfouknul, rozptýlil 10 na 30. krát. Čili když něco bylo předtím 1 mm od sebe, dvě částice, tak potom rozfouknutí byly 10 na 30. mm, čili byly za hranicemi viditelného vesmíru, už se prostě nikdy neuviděli. Takže to vypadá na první pohled šíleně, ale ku podivu je to moderní změna té teorie velkého třesku, s kterou jsme se museli smířit a dneska už proto máme celou řadu pozorovacích důkazů. Takže už to není jenom nějaká hypotéza, je to vážná teorie. Takže takový bláznivý stav nastal ve vesmíru velice brzy po tom, co vznikl. Takže z tohoto hlediska další vývoj vesmíru je v podstatě už docela takový krotký. Čili to důležité se odehrálo v té prvních 10 na minus 36. sekundy po velkém třesku. No a teď se podíváme na ta astronomická měření, která to všechno rozhodla. Já jsem vlastně tady spíše hovořil o té teorii, tak se na to podíváme teď experimentálně. Znovu zopakuji, že to byl Slipher v roce 1914, který naměřil červené posuvy ve spektru galaxií, v té době nikdo nevěděl, proč to tak je. V roce 1929 Hubble, ale předtím o dva roky dříve Lemaitre, přišli na to, že ten červený posuv je tím větší, čím je ta galaxie od nás dál. To bylo díky těm cefeidám. V roce 1965 američtí inženýři, kteří pracovali v Bellových laboratořích na elektronickém výzkumu šíření radiových vln napříč atmosférou, tak si postavili speciální antenu pro ten účel a bezděčně, aniž by to chtěli, tím objevili záření, které předpověděl právě Alfred Hermann se svým školitelem Gamovem. A to záření, jak jsem říkal předtím, mělo mít teplotu 5 až 10 kelvinů. A Penzia s Wilsonem zjistili, že má teplotu 3 kelviny, čili to je dosti dobrá shoda, když uvážíte, jak nepřesné byly údaje v době, kdy Alfred a Hermann to počítali. Takže se najednou ukázalo, že skutečně existuje záření, které prostupuje celý vesmír, které zprvu bylo velmi žhavé, tak jak byl žhavý vesmír, pak postupně chladnulo, jak se vesmír rozpínal, zejména také chladnulo v té inflaci. A nakonec to dopadlo tak, že dneska, když ten vesmír je starý necelý 14 miliard roku, tak má teplotu už jenom 3 kelviny, ale je všude zastoupeno na celé obloze stejnoměrně. Nebo téměř stejnoměrně. Takže to najednou, to, co byla slabina teorie velkého třesku, se změnilo v sílu, protože ten předpovězený efekt byl po mnoha desetiletích náhle objeven a to ještě víceméně bezděčně, že to vlastně ani nikdo nehledal přímo. Potom přišla paní profesorka Kapoškinová, která byla první profesorkou vůbec na Harvardově univerzitě, tam se dlouho dávaly profesorské tituly pouze mužům, takže ona to prorazila, bylo to v roce tuším 1956. A v roce 1968 se právě jí podařilo změřit, jaké je prostorové rozložení jednotlivých chemických prvků ve velké škatuli vesmíru.
Čili počítala zastoupení těch prvků a zjistila, že prakticky ten celý vesmír do dneška je vodík a helium v poměru 3:1, čili přesně v tom poměru, který Alfred s Hermanem spočítali v roce 1948. Takže takhle dlouho to trvalo, 20 let, než se prostě to podařilo experimentálně ověřit. A dneska je to houska na krámě, dneska už to všichni vědí. Pak přichází další objevy a ty jsou z částicové fyziky. A to, že ta myšlenka o tom sjednocení těch sil, kterou jsem tady uváděl před chvílí, to znamená ta myšlenka Weinbergova, Gleshova a Salama, tak ta, že je pravdivá, protože v roce 1983 Karl Rubbia, který byl vedoucím pracovníkem v CERNu, v tom velkém urychlovači v Ženevě, tehdejší velkém urychlovači, ne tom současném, a holandský fyzik van den Meer byli hlavní autoři nové studie, která ukázala, že existuje skutečně sjednocení těch dvou sil, jak jsem tady říkal, to znamená, že elektromagnetismus a slabá jaderná interakce při dost vysokých energiích splývají a tvoří jednu sílu. Takže z těch 4 sil máme najednou jenom 3 síly a to teda se fyzikové začali radovat, protože se řekli, když postavíme ještě silnější urychlovač, tak třeba objevíme, že se sjednocují i ty 3 síly a že už budou jenom 2. Mezitím přišla ovšem družice, která se jmenuje Kobe, tu postavili Mather a Smoot. Pořád vidíte, že to jsou samí nobelisti, že tady na těch nobelistů přibývá. A tato družice zjistila na jedné straně, že zase platí to 3 kelviny, dokonce s velkou přesností, takže ta Planckova křivka teoretická odpovídá té teplotě, ale že při té velké přesnosti jsou tam malinké odchylky, jako takové vlnky, tak jako když se díváte na hladinu na jezeře, kde loučeří jemný vánek, a ty vlnky jsou nepatrné proti té hladině, ale přece jenom tam nějaké jsou, a konkrétně je to ta 10^-5, takže to je 100 tisícina proti té hlavní hladině. Takže jsou to nepatrné vlnky, ale ta Kobe měřila velice přesně. A tak se ukázalo, že tady v těchto vlnkách je skryta další informace o velmi raném vesmíru, která vlastně se nedá získat jinými prostředky. A proto právě ti dva autoři za to dostali, ti šéfové tady toho projektu dostali za to Nobelovu cenu. A od té doby přichází mnoho nových objevů, na kterých se podílí zejména stále fungující Hubbleův kosmický teleskop, který zatím pořídil nejhlubší snímek vesmíru, a potom velké přehlídky, které probíhají jednak v optickém oboru vzdálených galaxií a jednak v tom oboru záření reliktního toho pozadí, tak to je ta družice Wilkinson, která teď právě skončila činnost. A výsledek, který jsme dostali, představuje problém teorie velkého třesku. Až pocud to vlastně bylo tak, že všechno potvrzovalo teorii velkého třesku a teď začnou ty problémy. Čili my jsme se dostali z bláta do louže, protože tím, že jsme si udělali takhle přesná měření, tak jsme zjistili, že ten velký třesk má problémy. A ten problém spočívá v tom, co máte tady v tom posledním řádku. Od roku asi tak 1935 zásluhou amerického astronoma Fritze Zwickyho, který ovšem původem pochází ze Švýcarska a jeho otec byl Bulhar a jeho matka byla Češka, tak ten přišel s nápadem, že kromě té viditelné hmoty vesmíru, která elektromagneticky září, je ve vesmíru také hmota neviditelná, která nezáří v žádném oboru spektra a přesto existuje, je dokonale průhledná a má normální gravitaci jako ta hmota, která svítí a kterou jsme třeba i my, lidé, i když naše gravitace je maličká, ale Slunce, hvězdy, galaxie, to všechno normálně je gravitace. A on si toho všiml, že teda tam je nějaká přebytečná hmota, kterou nazval skrytou látkou. A této skryté látky, a to je právě ten problém, je daleko více než ty látky zářící. Takže všechno to, co jsem tady povídal až dosud, do této chvíle, se týká pouze 5% hmoty vesmíru, a ta skrytá látka, jak vidíte, má těch procent 25. Takže to je 5x víc. A o té nevíme nic jiného, než že existuje a že přitahuje. Vůbec nevíme nic, jak je rozložená ve vesmíru, z čeho se skládá. Jak říkám, tím, že je dokonale průhledná, tak nerad používám ten termín, který je z angličtiny, že se tomu říká temná látka. Protože kdyby byla temná, tak bychom ji viděli v siluetě proti tomu pozadí zářícímu. By pohlcovalo něco, ale nepohlcuje absolutně nic. Je prostě tak průhledná, jak jenom je možno, není tam vůbec žádná překážka. A přesto tato nic prostě má větší hmotu, než to, co dosud známe. A aby to nebylo tak lehké, tak od roku 1998
víme, že existuje ještě něco jiného než ta skrytá látka, a to je snad ještě horší, protože jednak je to hodně, vidíte, že to je 70% hmoty vesmíru a je to takzvaná skrytá energie. Ale nejhorší na tom je to, že tato skrytá energie, ta není přitažlivá, ale je odpudivá. A jelikož se ty první dvě složky vesmíru, ta zjevná látka a ta skrytá látka, rozpínají, prostě jsou součástí toho rozpínání, tak se vlastně obě dvě zřeďují. Ale ta skrytá energie je zvláštní tím, že ona se nezřeďuje. Ona je stále v prostoru stejně hustá. Takže v raném vesmíru skrytá energie nehrála vůbec žádnou roli, protože skrytá látka a zářivá látka byly velice husté. Ale ty dvě složky od té doby se neustále zřeďují, když to ta třetí ne, ta prostě zůstává stálá. A následkem toho její význam v průběhu vývoje vesmíru se zvyšuje. Takže znovu udělám to, co jsem už jednou udělal. Tady vám řeknu, že je někde velký třesk v čase. Tadyhle je současnost. A teď budu znovu kreslit tu křivku, jak se rozpíná vesmír. Tak víte, že nejprve se rozpínal podle Einsteinovy teorie, pak přišla ta prudká inflace, která to rozepnula 10 na 30 krát. Já se zase vrátím zpátky, protože bych to nedokázal nakreslit na tu tabuli. Pak pokračuje to normální Einsteinovo rozpínání, nebo tedy vlastně přesně Lemaitrovo-Hubbleovo. Dostanu se do poloviny věku vesmíru, čili zhruba je to 14 miliard roku, takže jsem zhruba 7 miliard let po velkém třesku. A teď nastane právě ta další změna, že tady od této chvíle začíná vesmír rozpínat znovu zrychleně. Já to přirovnávám k situaci, kterou zná každý automobilista, když jedete do kopce autem a máte normálně převodovku, která teda má ty rychlosti, tak jedete na přímý záběr, řekněme na pětku, a teď teda ten kopec je pořád táhlý a jako jedete, ale teďka už cítíte, že ten motor už to nemůže, už když šlapete na podlahu plynem, tak už to nejede. Naopak jako začíná tak jako ztrácet na otáčkách, tak co uděláte? No, přehodíte na čtyřku, popřípadně na trojku, že? A rozjedete to znovu na polovinu plynu a jedete rychleji. Takže ve vesmíru je to také tak, že prostě v polovině věku vesmíru tomu vesmíru začal docházet při rozpínání dech a někdo nebo něco hodilo čtyřku, aby se to zase rozejelo. Takže takhle teda jsme dneska pod dojmem toho, jsme v téhle situaci. To je šílená věc. Protože aby to bylo možné, tak musí být té skryté energie daleko více, než je skryté látky a než je zjevné látky. A to je prosím výsledek 3000 let rozvoje astronomie od pravěku, kdy ta astronomie začala být vědou. A výsledek se dostavil, to znamená, že zatímco jsme si mysleli, že jsme téměř u konce, že už v zásadě tomu vesmíru rozumíme, tak najednou nám příroda nastavila dokonce dvě stoličky, jedna horší než druhá, a o ty teďka zapackneme. Tak takhle jsme na tom. Takže to, co víme relativně bezpečně, je tady teď shrnuto v takové časové tabulce. Nejprve je čas nula, kdy ten vesmír začal fungovat. To, že je čas nula, je důležité, protože je to fakticky to, čemu říkají matematici singularita. Čili singularita je něco, co vlastně nepatří do té teorie. Takže velký třesk jako okamžik už není fyzika, to už je metafyzika. A protože jsou všechny jevy ve vesmíru kvantovány na tom nejmenším rozměru, tak je také čas kvantován. A to kvantum času má dokonce jméno. Je to takzvaný Planckův čas. A tohle je hodnota. Ta se dá spočítat z fyzikální konstant, zejména z Planckovy konstanty. Nedá se změřit. To je 10 na minus 43 sekundy, to je neměřitelné. Čili ve skutečnosti fakticky ta teorie velkého třesku nezačíná v nule, protože tady to je záhada. Začíná v čase až 10 na minus 43 sekundy. To je potřeba trochu vysvětlit, proč to je tak divné. Je to z toho důvodu, že my jsme zvyklí na to, že čas ve vesmíru plyne jedním směrem. Od minulosti k budoucnosti. Nejprve se museli narodit vaši rodiče, abyste se mohli narodit vy, ale aby tady byli naši rodiče, tak museli být prarodiče a musela být říše velkomoravská a museli být homo sapiens a předtím byli dinosauři a předtím byly nějaké breberky a předtím byla země koule, že prostě pořád jdete zpátky a pořád můžete říkat, co je před a před a před, až na tu jednu chvíli, kdy jste v čase 10 na minus 43 sekundy, tak jste v takzvané prostoročasové pěně
A ta pěna to je skutečně něco jako mydlová pěna, když si to představíte zvětšené, tak je to jako když plavec by se ponořil do velmi husté mydlové pěny a teď by měl za úkol vyplavat nahoru. Tak v té husté mydlové pěně on neví, kde to nahoru je, zda plave nahoru nebo dolů, nebo doleva, nebo doprava. Prostě je uvězněn v pěně, která nemá žádný přednostní směr do budoucnosti. A to je teda ten problém, že nemůžete jít potom dál do minulosti, protože už není kam. U nás máme velice populární postavu českého génia, o něm jste možná slyšeli, Jára Cimrman. To byl náš největší genius, kterého jsme měli. A ten jednou se svou družinou se vypravil na severní pól. Existuje taková hra, která se jmenuje Dobytí severního pólu Čechem Karlem Němcem. A teď teda ta výprava se dostane až tomu severnímu pólu po mnoha peripetích, to je velmi složité, ta hra je velice půvabná, ale nakonec se na ten severní pól dostanou a teď tam ten hlavní náčelník, což je nějaký učitel, tak je prostě poučuje ty ostatní členy té výpravy, že se to velice snadno pozná, když jste na severní pólu. Prostě stojíte před tím severním pólem, ten je krok před vámi, já to tady aspoň tady naznačím, a uděláte ten krok. A jste na severním pólu a uděláte další krok a jdete na jih. A teď to všichni zkusí a všichni říkají, že ono to opravdu funguje. No co tady funguje? Tady funguje to, že když jste na severním pólu, tak už nemůžete jít na sever. Musíte jít na jih a děláte, co děláte. Že? A tohle je ten případ, že to, když jste v té nule, tak už nemůžete jít dozadu, jako v čase, můžete jít jenom dopředu. Takže tohle je smysl té singularity a v tomto směru teda ta singularita severní pól je vlastně velký objev Járy Cimrmana, který dávno předešel tady ty problémy, které teď máme z teorie velkého třesku. V tom Planckově čase už můžeme spočítat, jaká byla průměrná hustota vesmíru, to je šílené číslo 10 na 94 kg na krychlový metr, to je prostě bláznivé, to si neumíme představit. Teplota byla 10 na 32 Kelvinu, také neméně bláznivé číslo. Nic z toho už dneska ve vesmíru není, právě protože ten vesmír se rozpíná od té doby nepřetržitě, takže to všechno se změnilo. Teď nastává 6 10 na 42 sekundy, takže poskočíme o řád a ten vesmír se rozpíná, zředňuje a chladne a to bude dělat vlastně celou další dobu. Čili to je to důležité, abychom ve vesmíru měli nějaké struktury. Musíme mít nejprve ochlazený vesmír, dostatečně řídký vesmír a dostatečně velký vesmír. Že? Tak to všechno jako funguje. Ale čas 10 na minus 36 sekundy je tady další bláznivý okamžik, to je ta kosmologická inflace. A proč to ten Alan Guth vymyslel a proč to dneska fyzikové přijímají? Je to z toho důvodu, že vesmír, jak on říká, je velice plochý, to znamená, že ta jeho geometrie je přibližně euklidovská. A to nemuselo být, to mohla být také velmi neeuklidovská geometrie a vesmír by byl jako varhánkovitý a to není. To vidíme z toho reliktního záření, že ty fluktuace jsou tak strašně malé. Za druhé, vesmír je homogenní, to znamená, ve všech směrech je zhruba stejně hustý. A to kolísání hustoty, které vidíme na tom reliktním záření, je právě úplně nepatrné. Takže tohle jsou ty důvody, proč byla inflace vymyšlena a proč byla vlastně souhlasí s pozorováním. Teď 3 minuty po velkém třesku, to se dalo spočítat, to už je ta práce Gamova, Hermana a Alfera. Vzniká vodík a helium v poměru 3:1 podle hmotnosti. Ale je tam ještě jeden zádrhel z astronomického hlediska, že v té chvíli je ještě stále teplota vesmíru tak vysoká, že všechny elektrony se nemohou přivázat k atomovým jádrům, takže ty protony lítají sami vodíku, nebo ty 2 protony a 2 neutrony helia, to lítá samo a elektrony lítají taky sami. A elektrony, když jsou sami, tak mají jednu nepříjemnou vlastnost z hlediska astronomie a ta vlastnost spočívá v tom, že pohlcují a rozptylují veškeré fotony, které na ně dopadají. Je to stejná situace, kterou teď na podzim asi zažívají motoristé dost často, když jedou zejména v noci v mlze a normálně je silnice prázdná, takže svítí dálkovým reflektorem a když jedou do toho balíku mlhy, tak musí přepnout na potkávací a když to neudělají, tak víte, co se stane. Oni před sebou vidí světelnou stěnu, která vůbec není pravá, to je vyloženě jenom rozptyl světla na kapičkách té mlhy a oni nevidí ani na vozovku, ani na ty pankejty, ani na ty patníky, to nevidí, protože to už je všecko rozptýlené světlo.
Takže přesně ve stejné situaci by byl astronom, kdyby se ocitl tady v této mlze volných elektronů, čili ta mez dohlednosti, která na té silnici bývá, já nevím, třeba 10 metrů nebo půl metru, když je hodně hustá mlha, tak víte, jaká byla dohlednost v tom velmi raném vesmíru? 0,1 mm. Takže astronomie se nedala dělat, že jo? Protože nemohli jste se podívat kousek dál. Všude byla jenom prostě stejnoměrná horká mlha. Takže to, že máme dneska astronomii, tak za to vděčíme tomu, že ta situace je jiná. Ta situace je jiná, protože ten vesmír se ochladil. A to v čase 380 tisíc let po velkém třesku už ochladl na takovou hodnotu, že už ty elektrony byly schopné přiskákat a snadno, protože mají opačný elektrický náboj, tak se dobře přitahovaly k těm protonům, takže už přiskákali natrvalo k těm protonům a k protonovým jádrům, tedy těm jádrům těžších prvků, vznikly neutrální atomy a ty neutrální atomy už jsou pro světlo průhledné, prostě zabírají malý objem a větší část vesmíru je prostě bez jakýchkoliv elektronů. Takže to je ten důvod, proč my vlastně vůbec jako astronomii můžeme tak dobře dělat, protože vidíme velmi hluboko do vesmíru. Hubbleův teleskop dneska běžně dohledl do vzdálenosti 13 miliard světelných roků. A když říkám, že ten vesmír je starý 13,8 miliardy, tak už nám zbývá jenom 800 milionů let a budeme u velkého třesku, ale nebudeme, protože máme tady tu bariéru 380 tisíc let. Čili tam super teleskop, jak si postavíme na Zemi, tak vždycky na této bariéře ztroskotá. Takže abychom se dostali blíže k velkému třesku, tak musíme používat nikoliv astronomii, astronomické přístroje, ale právě přístroje jaderných částicových fyziků. Ti se tam dostanou snadno, protože mohou napodobit podmínky ve velkém třesku, které jsou dokonce pouhá biliontina sekundy po velkém třesku. To je ten urychlovač v Ženevě, který tam stojí teď, který má tu nejvyšší energii, která byla zatím na Zemi dosažena. A když ty částice letí proti sobě a srazí se, tak se vytváří situace, která byla ve vesmíru právě v tom velice raném čase, v tomto případě 10^-12 sekundy. Samozřejmě tady k tomuto času máme ještě hodně daleko, tam je ještě spousta řádů, tak to si ještě mákneme. Od této chvíle, kdy ten vesmír je průhledný, se záření a látka vesmíru odvíjejí odděleně. A to má tu výhodu, že když studujeme dneska to reliktní záření, tak vidíme vlastně zamrzlý vesmír, jak vypadal v čase 380 tisíc let po velkém třesku. Čili ta nejstarší informace astronomická je právě z rádiových teleskopů, protože to záření má maximum v milimetrové a centimetrové oblasti rádiových vln. Pak přichází ten důležitý moment pro chemii. 200 milionů let po velkém třesku vznikají první velmi hmotné hvězdy. Už jsme si říkali, že jsou obézní, mají hmotnost až 200 sluncí. Říkáme jim hvězdy první generace. A v těchto hvězdách vevnitř vznikají těmi procesy termonukleární reakcí. Nejprve ty těžké prvky od uhlíku po železo, kobalt a nikl. A potom při výbuchu supernov vzniká ten zbytek Mendelovy tabulky. Takže výbuchy supernov začínají asi 203 milionů let po velkém třesku, takže za 3 miliony let ta hvězda je hotová. To je prostě neuvěřitelně krátký astronomický interval proti těm dnešním hvězdám, jako je Slunce, které vydrží svítit miliardy let. Takže tady maximálně miliony, spíš ještě méně. Takže to je hotové, ta supernova vybuchne, tím rozháže ty prvky těžké Mendelovy tabulky po vesmíru, až na výjimku, že některé části těch supernov jsou tak hmotné, že se sami zhroutí na sebe a tomu říkáme hvězdné černé díry a ty z toho koloběhu další hmoty vesmíru vypadnou, protože černá díra je černá, nesvítí a všechno, co do ní zapadne, tak do ní zapadne a už se nedostane ven. Takže to je vlastně jakýsi takový speciální ventil, který jako tady funguje, ale naštěstí černých děr je málo. Takže větší část hmoty vesmíru se zúčastňuje dalšího koloběhu. 500 milionů let po velkém třesku se to původní velké záření vesmíru už tak zeslabí a těch nových hvězd je ještě tak málo, že nastává to, čemu se říká šerověk. Čili je takový šerosvit, prostě ve vesmíru je téměř tma a velmi špatně se pochopitelně dozvídáme, co se tam děje, právě protože tam skoro nic nesvítí. Takže to je takové minimum, ale to se potom zase vyřeší, protože přibývá hvězd a ty hvězdy začnou hodně svítit a ty černé díry, které vznikají z hvězd, tak se slévají na veledíry v jádrech galaxií.
malé trpasličí galaxie se slévají na velké galaxie, čili ten vývoj vesmíru je pořád ještě dosti relativně rychlý, když teda z lidského hlediska pomalý. A tak asi miliardu let po velkém třesku ten šerově končí. Máme velké galaxie, máme takzvané kvasary, které vydávají velké množství záření, které souvisí s těmi černými veleděrami. Aktivní jádra galaxií a už v nich máme hvězdy druhé generace, které zase proběhnou tím koloběhem a připraví tak půdu, tedy hlavně materiál pro hvězdy třetí generace. A hvězdou třetí generace je právě už naše Slunce. Takže to už má dvakrát obohacený materiál od ty příměsí těžších prvků a proto mohly vzniknout planety typu Země, které mají celou Mendelovu tabulku prakticky na sobě, v sobě a jsou teda důležité pro rozvoj života. No a teď jsme už to říkali, 7 miliard let po velkém třesku, to brzděné rozpínání vesmíru se změní a začíná se zrychlovat a za to může ta skrytá energie. A 13,7 miliardy roku probíhá tato přednáška, že? Reliktní záření už má jenom 3 kelviny, Slunce je zhruba v polovině svého života a má tedy před sebou ještě nejméně stejně dlouhou budoucnost, spíše ještě delší, než má minulost, takže po této stránce jsme celkem zabezpečení a pokud si to tady nějak neskazíme na Zemi, tak naši potomci mají před sebou velmi dobrou perspektivu. Uvědomujeme si, že lidstvo je tady pouze 200 000 let, jako homo sapiens je tady 200 000 roků. A když vám řeknu, že máme před sebou miliardu let budoucnosti, no tak neberte to, že? To je velmi příznivá situace. Takže když to shrnu ty přednosti, tak ty jsou, že teorie dobře souhlasí s pozorováním, vesmír se evidentně vyvíjí k větší složitosti, zprvu byl fakticky velmi jednoduchý, byla to jenom prostě taková jako homogenní látka, taková polévka horká a ta se postupně zahušťovala, vytvářely se v ní játrové knedlíčky a jiné věci. Pak ta teorie dobře souhlasí také s poznatky pozemské fyziky, chemie i biologie, takže to je také důležité, že to je vlastně interdisciplinární záležitost. Ta teorie přinesla velmi nečekané předpovědi, jak jste viděli, jako je ta inflace, nebo jako je to druhotné rozpínání z důvodu skryté energie. Takže to se právě potvrdilo něco před nějakými 50 lety a ten zbytek v poslední době. A ta teorie také vyhovuje principu, který je středověký, to je prostě princip, který se používá ve veškeré vědě a pochází od britského filozofa Williama Ockhama, který žil ve 14. století, že jevy se nemají zmnožovat, pokud to není nevyhnutelné. Čili ta teorie je vlastně fakticky docela jednoduchá, když to teď vidíte takhle teda v tom přehledu. Tak to jsou ty výhody. Ale jsou také problémy. Ten první problém vznikl tím, že v poslední době máme velké přehlídky, kdy širokouhlé dalekohledy pátrají ve veliké hlubokosti vesmíru, jak tam vypadají zářivé struktury. To znamená galaxie, kupy galaxií, nadkupy galaxií, mezihvězdný materiál a mezigalaktický plyn. A tam se ukazuje, že ty struktury vypadají jinak, než vyplývá z té teorie velkého třesku. Není tam vůbec žádná shoda, jsou tam prostě velké rozdíly. Takže něco je špatně a my pořádně vlastně nevíme co. Takže to je slabina teorie velkého třesku. Za druhé, ta kosmologická inflace máme docela dobrý důvod, proč začala. To dovedeme, myslím, dobře fyzikálně vysvětlit. Ale nechápeme, proč ona skončila po té velice kratičké době, 10 na minus, řekněme, 35. sekundy. Ona začala 10 na minus 36. a skončila 10 na minus 35. sekundy a my nevíme proč. Jako daleko logičtější by bylo, že by pokračovala dál a v tom případě vesmír by byl dneska už tak řidionky, že by v něm žádní lidé nemohli být. Takže co zastavilo tu inflaci, to je teda problém. Nevíme o podstatě skryté látky nic víc, než existuje, její fyzikální vlastnosti neznáme. Pokusy, které se konají v fyzikálních laboratořích, zejména pod zemí, už několik desítek roků, nevedou k žádnému výsledku. Prostě my tu látku nejsme schopni v tom mikroskopickém slova smyslu objevit, jako jsme byli schopni objevit atomy nebo částice, které tvoří atomy, tak tady nám to nejde. Je to zřejmě těžký problém. A přitom je teda, jak už jsem říkal několikrát, tak je ty látky skryté. Je daleko více než ty látky zářivé, čili jistě má na celkový stav vesmíru větší vliv. A ještě horší je to s skrytou energií, které ještě zase třikrát víc než té skryté. A o té nevíme už vůbec nic. A ještě navíc nás překvapuje, že ta síla je odpudivá, že působí na velké vzdálenosti a je odpudivá. A potom je tady jeden fyzikální problém,
že nemůžeme zatím spojit to, co bychom velmi rádi jako fyzikové udělali, totiž teorii kvantovou a teorii relativity. Říká se tomu kvantová gravitace, nebo se tomu říká teorie všeho. V roce 1980 známý britský fyzik Steve Hawking, který vlastně se velmi zasloužil o rozvoj té teorie černých děr, tak říkal, že si myslí, že tu univerzální teorii, která by spojila relativitu a kvantovku, že budeme mít do konce 20. století, pakliže se do té doby nevyhodíme navzájem jako lidstvo do vzduchu. Bylo nebezpečí atomové katastrofy, atomové války. Rok 2000 už je dávno za námi a my v tom roce 2014 nejsme k té teorii všeho ani o píť blíž, než jsme byli v době, kdy Hawking vyslovil tento svůj názor. Čili tady je také něco divného, že ani ti největší duchové, které máme na Zemi, nedokáží pokročit, nejenom, že by našli definitivní řešení, ale prostě to je zastavené, to tam není žádný pokrok a od roku 1980 jsme se nepřiblížili té teorii všeho vůbec. Spíš bych řekl, že se to jenom ještě dále komplikuje. Takže paradoxy toho velkého třesku jsou v tom, že musíte se zvyknout na tom, že současně vznikl v tom okamžiku velkého třesku čas, prostor i hmota, a to z ničeho. Prostě ne, že by tady bylo něco předtím, z čeho by se to upletlo nebo uvařilo nebo tak. Prostě nebylo tady nic a najednou tady něco. Tak to je něco, co filozofové těžko mohou zkousnout a i pro běžného člověka to samozřejmě velmi náročné něco takového přijmout. Teď ta počáteční singularita, proč to vlastně vůbec všechno bouchlo, že tak to taky nevíme. A pokud by se přece jenom ještě v budoucnosti stalo, že by přišla v potaz ta teorie, že ten vesmír dosáhne maximálního rozměru a pak se začne smršťovat a vrátí se zpátky do singularity, tak ta koncová singularita je také naprosto nejasná, co to vlastně by znamenalo. Teď nevíme, zda ty přírodní zákony, které pozorujeme v té části vesmíru, která je nám principiálně přístupná, která je daná takzvanou Hubbleovou koulí, což je poloměr vesmíru, který odpovídá tomu stáří vesmíru vyjádřeném ve světelných letech, tak nevíme, jak to je dál, že prostě ten vesmír je určitě větší. Právě díky inflaci tak se rozepnul tak rychle, že je spousta vesmíru za tou hranicí, kterou můžeme fyzikálně nebo astronomicky pozorovat. A co se děje tam? Možná, že se tam děje to tež, co u nás, ale možná, že to není pravda. Nikdo neví. A těžko se to můžeme dozvědět nějakým pokusem, protože není možné udělat pokus nebo pozorování, které by šlo za ten horizont. To je prostě v rozporu s tím, že vesmír je takhle mladý. Pak existuje něco, čemu se říká antropický princip. A antropické, jako jakýkoliv princip ve fyzice je obyčejně napadán filozofy, že je to nedokazatelné tvrzení. Ale my se tomu nemůžeme vyhnout. Protože jestliže ten princip má být opravdu princip, tak ho nemůžeme dokázat, ale můžeme o něm svědčit tím, že dáme do souvislosti ty údaje o vesmíru, které známe. A už jsme to trošku viděli. Kdybychom si představili, že ten původní vesmír by zůstal jenom na těch dvou chemických prvcích, vodíku a heliu, tak bychom zcela určitě tady nebyli a nemohli si takhle povídat. A to, že si můžeme povídat, tak za to může ta rezonance, o které jsem tady hovořil, kterou teda předpokládal Hoyle, kterou objevil Fowler, dostal za to Nobelovu cenu, ale tam není žádný důvod, proč by ta rezonance měla být nějaký hlubší důvod. Prostě je to náhoda, anebo jiná možnost nebyla. Takže to jsou takovéhle věci, které nám omezují náš výzkum na empirický, a to je vždycky trochu problém. Druhá věc je, že celá řada fyzikálních konstant by mohla být jiná, než je, protože není žádný důvod, proč gravitace má zrovna tuhle hodnotu, tedy gravitační konstanta, nebo proč rychlost světla je zrovna 300 000, nebo proč Planckova konstanta je tak maličká. To jsou všechno jakoby zdánlivě čísla, která se musí změřit, ale která nemají žádnou souvislost. Ale dneska už víme, že mají souvislost. Že kdybychom některé z těch čísel v nějakých jednotkách, musíte se to měřit jednotnou mírou, tak kdyby některé to číslo bylo jiné o 0,5% proti tomu, jaké je. Krásně je to vidět třeba na tom, že neutron je asi o 0,5% hmotnější než proton. Proč to tak je, nikdo neví, ale kdyby tomu tak nebylo, tak se ukáže, že prostě buď by se všechny atomy zhroutily do černé díry, nebo by se naopak vesmír rozplynul v nicotě už dávno, jenom prostě z toho důvodu, že by měl nepatrně jinou hodnotu některé z těch konstant.
Čili z toho se vyvozuje ten antropický princip, který neříká o tom, že člověk je jediný inteligentní tvor ve vesmíru, ale tvrdí pouze to, že člověk tu je, řekněme, že je inteligentní, aspoň dá se to aspoň o některých jedincích říci, a přesto ta pravděpodobnost, že se tak stane, je závislá na tolika různých náhodných koincidencích, že v podstatě, kdybychom to brali obrazně, a ono se to dá brát obrazně, tak já na jedné straně vidíte, jak bylo složité třeba změřit tu hodnotu Hubbleovy konstanty, která teda byla zprvu úplně špatně a pak teda se zlepšovala a tím se dostala správné hodnoty pro stáří vesmíru. Tak teoreticky, kdybych teda byl tak chytrý, tak dávno předtím, než se to změřilo, tak bych se mohl štípnout do ramene, zjistit, že existují, a z tohoto faktu odvodím tu hodnotu Hubbleovy konstanty, která bude zhruba taková, jako měří astronomové těmi nejpřesnějšími metodami. Takže jako ten člověk je velice zajímavý důkaz toho, že vesmír je zrovna takový, jaký je. A tudíž jenom z naší pouhé existence se dá zpětně odvodit mnoho věcí, které o tom vesmíru známe teprve po dlouhé době zkoumání těch několika tisíc let, a to ještě teda jako s omezenou přesností. Čili tohle je to, čemu říkáme antropický princip. Nechceme tím říci, že člověk je jediná inteligentní bytost ve vesmíru, čili není to antropocentrický princip, ale jako antropický princip to nachází čím dál tím větší použití, jak teda v teorii relativity a jejich aplikacích v astronomii, tak také v kvantové fyzice a v jejich aplikacích v astronomii. Takže to je velice pozoruhodné, že obě ty disciplíny dávají souhlas s tím antropickým principem, že je všechno teda velice přesně vyladěné a že to, kdyby to bylo jinak, tak by vesmír jistě existoval, ale rozhodně by byl bez jakýchkoliv inteligentních bytostí, protože evidentně z vodíku a heliva nepostavíte ani bakterii, nic. Jo, prostě. No a pak si teda myslím, že důležité je, abychom si uvědomili, že jsme teprve na počátku zkoumání světa obecně, celá věda, to není jenom právě záležitost astronomie, protože popravdě řečeno, podívejte se, jak to je, my jsme tady jako lidé homo sapiens 200 000 roků, z toho větší část doby homo sapiens bojoval o své přežití, protože každou zimu zahynulo spousta lidí hlady nebo tou zimou a podobně různými katastrofami, lidí bylo málo, takže tam bylo velké nebezpečí, že celá ta lidská rasa vyhyne. Pak se to teda přehouplo, prostě začaly být zemědělské civilizace, to už byla jako velká naděje, že to vyhrají, protože to zemědělství velice usnadnilo přežití. Pak přišla obydlí, že prostě lidé se začali stavět obydlí, která je chránila před těmi nepříznivými vlivy přírody. No ale to pořád ještě jsou vlastně větší čas těch 200 000 roků. A první takové náznaky vědy se objevily někdy před nějakými 5000 lety v některých pokročilejších civilizacích, což byla třeba na Dálném východě Čína, po případě Japonsko. A tady v oblasti kolem Středozemního moře to byli Sumerové, Chaldejci, Egypťané. A potom přišli teda jako už velice, to je až překvapující, Řekové, to je poměrně nové, ale to je tak nějaké 5. století před Kristem, Pythagorova věta a velice dobrá matematika. A jakmile začala matematika být dobrá, tak to pak šlo velice rychle. Zejména když geometrie začala a tam musela začít brzy, protože bylo potřeba vyměřovat pozemky a samozřejmě z toho teda těžila teoretická geometrie, tak najednou už před počátkem křesťanského letopočtu byly docela dobré astronomické poznatky, už se vědělo, jak dlouho trvá rok, jak dlouho trvá roční období, kdy to roční období má přijít a takhle, že, takže to byly praktické aplikace tehdejší astronomie. Pomocí astronomických úkazů, jako jsou fáze měsíce, už lidé uměli určovat časové intervaly. Tím vznikaly první kalendáře, které byly v podstatě ještě velmi nepoužitelné. To je těžké udělat pořádný kalendář, protože máte nesouměřitelnost mezi počtem měsíčních fází lunací v roce, ten není celiství, a oběhem země kolem slunce, takže tím vznikaly strašlivé zmatky a do některých kalendářích přežívají do dneška, takže třeba jistě víte, že muslimský kalendář, ten má ten Ramadán každý rok úplně jindy, že, protože to právě není, nesouhlasí vůbec teda s délkou slunečního roku, teda zemského roku kolem slunce. Čili tohle byly těžké věci, které se vyvrbily tak někdy do 10. století, kdy třeba z Indie sem přišel pojem nuly. Vezměte si římské číslice, všimněte si, že nemají nulu.
Prostě Římané nevěděli, že existuje nula. A to samozřejmě dělalo velké potíže matematikům. No takže Indové naštěstí na to přišli dřív, takže pak se ta vědomost dostala v 10. století do Evropy. A pak už to jde celkem docela rychleji, a zejména od toho novověku, čili to v podstatě se dá říct od Koperníkovy heliocentrické myšlenky, začíná opravdová věda, ale taková ta empirická věda souvisí až prakticky s Galileo Galileim. To byl skutečně fyzik, který experimentoval a v tu chvíli začal testovat teorie pomocí experimentů. A pak to jde bleskově, když si vezmete poslední 4 století, představte si, jak vypadala lidská civilizace tady na našem území před těmi 4 stoletími, no tak z dnešního hlediska to vypadá, že to bylo v pravěku. Že? A teď 19. století bylo velkým rozvojem techniky, 20. století ještě větším, a teď nejlépe se to vidí na počítačové technice. Vzpomeňte si, kdo jste tady starší, s čím jsme počítali před 50 lety, tak jsem měl takovou kalkulačku na kliku. A pak jako velký vynález byly takové velké elektromechanické kalkulačky, které byly větší než psací stroj a které při dělení poskakovaly po stole, takže se člověk musel vždycky spočítat, kam to má dát doleva, aby mu to nespadlo na konci toho dělení napravo ze stolu. A to jsem považoval za velký pokrok, to jsem ještě byl na gymnáziu, takhle jsem prostě počítal. No a pak přišly první primitivní digitální počítače, což byly zase obrovské mašiny. Moje první mašina měla 8 ramků, měla 8 kilobajtů. A to jsem si myslel, co nemám, že? No a všechno jsem to zažil a dneska teda tady sebou mám teda počítač, který má 2 gigabajty a je teda dosti zastaralý už, že? Takže prostě tohle se stalo za našeho života a kam to půjde dál, to teda jako je těžko odhadnout. Čili ta lidská technologie teď jako pokračuje právě proto, že má vědecké základy a ty vědecké základy začínají vlastně fyzikou, astronomií a pak přecházejí na složitější, jako je chemie, a ještě složitější, jako je biologie. Lidský život se velmi výrazně prodloužil, ta kvalita toho života se zlepšila, daleko více lidí se dostane dneska těm základním věcem, to znamená obydlí a nějaké jídlo a třeba aspoň ta pitná voda. Ale pochopitelně pořád je to teda velký problém a nikdo to neumí pořádně řešit do budoucnosti. V každém případě ten antropický princip je fascinující, protože je to neuvěřitelné, že z takového chaosu, který byl ve vesmíru na počátku, se mohlo stát něco takového, že mám třeba tady to laserové ukazovátko, že tak to je prostě výsledek velice důmyslného vědeckého pokroku. Mimochodem, na počátku laserových ukazovátek byla Einsteinova teorie, která se týkala fotoelektrického jevu v roce 1905. Takže kdyby dneska měl z každého ukazovátka Einstein 1 cent. No a tak se už vracím jenom k tomu, co mě nejvíce zaujalo na tom Williamu Fowlerovi. Tady jsou jeho životní data. Narodil se 1911, zemřel 1995. A dostal Nobelovu cenu v roce 1983 za to, co jsem tady říkal, to znamená za ten podíl na objevu toho, že uhlík má tu správnou hodnotu energie, aby byl v rezonanci s tím trojnásobným heliem. A když teda Fowler dostal tu Nobelovu cenu, tak novináři ho teda nejprve zpovídali, pak už to trošku opadlo, ale pak po čase se zase objevil na nějaké tiskové konferenci a ti novináři věděli už, že Fowler dál chodí do té laboratoře a dál měří ty účinné průřezy a prostě pracuje stejně jako předtím. Tak by jeden ten novinář říkal, pane profesor, prosím vás, proč to děláte? Vždyť Nobelovu cenu už máte, tak to by mohlo stačit a můžete se věnovat svým koníčkům, byste v penzijním věku, tak co by? A on řekl tuhle památnou větu. Dávám přednost zjistit, jak vesmír funguje a proč tu je, vlastním přičiněním spíše, než aby se mi dostalo poučení až v záhrobí. Není to úžasný vědecký program? A teď přijde něco, co už vlastně s tou přednáškou příliš nesouvisí, ale nepřímo ano. Ten snímek, který tady teď ukazuji, pořídil brněnský matematik, profesor Miloslav Druckmiller, který působí na Vysokém učení technickém v Brně na katedře matematiky a zabývá se matematickým zpracováním obrazů. Ale je to také velice význačný astronom amatér, dokonce bych řekl, že dneska už profesionál, protože má velmi dobré snímky z úplných zatmění slunce. Ale tento snímek není nijak vědecký, jako to je prostě snímek v podstatě žánrový. Profesor Druckmiller je fotograf, který fotografuje rád velehory a také už mnoho těch velehor slezl. A v roce 2007 se rozhodl se svou manželkou, že si udělají výlet na jižní polokouli do And a že budou fotit ty Andy
protože je to velmi pěkné pohoří, kde ještě nebyli. A když přiletěl do Santiago de Chile na to mezinárodní letiště, tak šel do internetového kiosku se podívat, zda není něco nového z astronomie, a zjistil, že nového je to, že na jižní polokouli je očima vidět jasná kometa, která se jmenuje podle objevitele McNaught. Takže když šel na ty hory, tak si tam přidal jako do toho programu, že bude fotit také tu kometu. A vyfotili širokouhlým aparátem, kamerou, která je prakticky taková, že dává ten pohled, jako když byste stáli vedle Druckmillera a jeho ženy v tu chvíli na těch Andách a dívali se na tu kometu. Čili je to snímek jako odpovídající normálnímu pohledu, bez dalekohledu očima na nebe. Samozřejmě to nebe je tam krásné, protože je tam pořádná tma, takže je tam vidět fůra věcí. A teď tedy, co je tam vidět? To budeme říkat ve světelných časech, tak jako jsou astronomové zvyklí, jako jsou světelné roky, to je dráha světla za rok, to je přibližně 10 bilionů kilometrů, tak můžeme také měřit menší vzdálenosti, to znamená třeba světelná sekunda, to je 300 000 kilometrů, anebo zlomek sekundy. Takže na tom snímku tadyhle vpravo dole jsou vidět taková sněhová pole, která jsou fakticky na těch Andách a jsou poměrně blízko, vidíte tam takové světlé plošky. Tak ty jsou vzdáleny tady v těchto měřítkách od té kamery nebo od toho Druckmillera, jsou vzdáleny jednu světelnou mikrosekundu, čili miliontinu sekundy. Takže ta pole určitě vypadají po té miliontině sekundy ještě pořád stejně, tam není předpoklad, že by se za tu dobu mohla nějak změnit, čili to je současnost. To druhé, co je na tom snímku nejbližší, je tady ta kometa McNaught. Ta kometa je zase zajímavá tím, že vlastně veškerý její materiál je obsažen tady někde v takové malé tečce, která je neviditelná, protože je překrytá tím zářením plynu, který svítí daleko víc. Ale my to víme o kometách obecně a o té McNaught taky, že to jádro je kamenné, je to ovšem takový děravý kámen, porezní kámen, který má rozměry přibližně 10 km a to je celá kometa. To je větší materiál, největší materiál té komety je tam, ten je schovaný. A to, co tady svítí, to je plyn a prach, který je vyvržen z toho jádra díky ohřívání jádra sluncem. A čím je ta kometa blíž ke slunci, tak tím je chvost delší a bohatější. Ta kometa byla v té chvíli vzdálená od Druckmillera asi 10 světelných minut. Pro srovnání slunce je asi 8 světelných minut od Země, tak to bylo o něco víc, než vzdálenost mezi sluncem a Zemí, ale ne příliš. Ta kometa jistě byla na tom místě v té chvíli ještě pořád, že jo, prostě ta změna za 10 minut je nepatrná. Mohl se trochu změnit ten chvost, protože ten plápola, to je vlastně plazma, ale jinak nějak výrazné to jistě není. Takže to ještě pořád je jakási současnost. Teď ovšem teda přijde skok, ale co tady je, jsou pochopitelně hvězdy. Takže nejjasnější hvězdy, které jsou tady, jsou také nejblíž. Ta vzdálenost těchto hvězd průměrně je, řekněme, 10 až 100 světelných roků. Tak hvězda se za tu dobu nehne, ani nezestárne, to je pořád ještě víceméně současnost. Ale to zdaleka není to nejvzdálenější, co tady máme. Tadyhle je vlastně vidět jižní část Mléčné dráhy. Ta je daleko pěknější než ta severní, protože tam je blízko centru Mléčné dráhy. Takže dobře svítí, ale já bych vás chtěl upozornit, že jsou tady takové tmavé průlivy, které jsou evidentně tmavší než okolní tmavá obloha. To je dáno tím, že je to Mléčné dráze, která by měla svítit, ale nesvítí proto, že před těmi vzdálenějšími hvězdami jsou temná mračna. To není ta skrytá látka, to je normální mračno, které je tvořeno prachem a plynem, který je studený a který pohlcuje světlo těch vzdálenějších hvězd a proto se jeví jako silueta. Takže my jsme schopni z toho, kolik hvězd tam chybí, spočítat, jak je to temné mračno daleko od nás. A ta mračna jsou tak přibližně 500 světelných roků od nás. Čili to je, řekněme, počátek 16. století. A tak si můžete spočítat, co se v tom 16. století dělo u nás. My jsme tady měli císaře Rudolfa II. V Praze, tak na Slovensku to bylo samozřejmě jinak. Ale v každém případě je to ještě pořád taková celkem představitelná současnost, je to už novověk. A pak teda jsou tam hvězdy, které jsou slabé. Ty jsou třeba tady, tady jsou malé tečky, je to myslím vidět, ale jsou hodně slaboučké. Tak tyto hvězdy už jsou podstatně dál, ty jsou vzdáleny asi tak bratru 2000 až 3000 světelných roků. Jinými slovy, to zpoždění už je takové, že odpovídá době Kristova narození, nebo tak asi ještě 1000 roků před Kristem.
celou tu dlouhou dobu se na zemi toho dělo hodně, byly ještě egyptské říše a teď je současnost. A jenom to světlo celou tu dobu letělo, ty hvězdy malinko zestárly, ale zase většinou nepatrně, pokud to zrovna není supernova, která ještě teda nevybuchla, tak ještě to pořád stejné. Ale jsme už teda hodně daleko v lidské minulosti. A pořád ještě jsme zdaleka nejdál na tom snímku. Protože tady je velice jasná skvrna, ta je v souvězdí Střelce, to je centrum Mléčné dráhy tím směrem. Zase je to trošku falešné v tom, že tady je to jasné, co vidíte. Není to centrum samo, to je okolí toho centra, protože jak už jsem říkal, v centru galaxii jsou černé veledíry a my také máme v centru naší Mléčné dráhy černou veledíru, která je schovaná za tím světlem a vlastně ho vytváří nepřímo tím, že materiál, který je blízko té černé veledíry, tak na ní padá díky gravitaci a přitom se pohybuje rychlostí blízkou rychlosti světla, takže září jako bláze. Takže proto je tady ta jasná skvrna a tam je ukryta černá veledíra, která přirozeně nezáří vůbec a o její existenci se dozvídáme právě jenom z toho záření těch okolních předmětů, které na ní padají. Ta černá veledíra má 4 miliony hmotností Slunce, to se dá spočítat z Keplerova zákona. A je tam teda trvanlivá a je to vlastně těžiště naší soustavy. Ta Mléčná dráha má velice placatý tvar, je to takový, řekl bych, lehkoatletický disk, který má průměr 100 000 světelných let a tloušťku má jenom asi 3 000 světelných roků. Nicméně nejlepší přirovnání asi ke kolu od bicyklu, když si vymontujete přední kolo od bicyklu, tak se na něj můžete dívat buď z boku, z profilu a vidíte ho skutečně tak, že je to prostě velice tenký objekt. Tadyhle uprostřed je osička, tady už to zase klesá k tomu rávku a souměrně a tadyhle je teda to centrum toho kola. A nebo to můžete to kolo dát na plocho a pak vidíte spirální strukturu, protože tady kolem toho jádra se objevují taková spirální ramena, ve kterých jsou mladé hvězdy, které teda sahají až na periferii té soustavy. A naše Slunce je tak zhruba na poloviční cestě mezi osičkou a rávkem. Poloměr toho kola je 50 000 světelných roků, takže sluneční soustava je asi 25 000 světelných roků od toho centra. Čili toto je právě ta vzdálenost. Takhle daleko je tady ta světlá skvrna od nás. A teď si představte, co bylo před 25 000 lety na Zemi. Tak to právě tady v Evropě hynuli neandertálci, protože přicházel homo sapiens, který je pobíjel. Že? Takže takhle teda se vyvíjela lidská civilizace mezi tím. To jádro je pořád také stejné, s výjimkou hvězd, které tam jsou, tak ty hvězdy ty už teda opravdu za tu dobu udělali velký kus oběhu kolem té černé veledíry, protože to vidíme na snímcích, že už během několika roků vidíme, jak se ty hvězdy pohybují i na tu velkou vzdálenost. Takže dobře. Tím jsme skončili s Mléčnou dráhou, ale ještě pořád jsme neskončili s tím, co tady na tom snímku vidíte. Tadyhle vpravo nahoře je vidět takový obláček. Tak ten obláček, ten pozorovali mořeplavci, když se plavili kolem světa v Magellanově výpravě, a tak je pojmenován po Magellanovi, jmenuje se to Velké Magellanovo mračno. To Velké Magellanovo mračno je vzdáleno asi 160 000 světelných roků od Země, a je to nejbližší sousední galaxie. Ta naše Mléčná dráha, jak jsem říkal, má 100 000 světelných let v průměru a 160 000 světelných let je to od nás, tedy od toho místa, kde je Slunce, právě až k tomu Velkému mračnu. Tak to, když si vezmete, jak to bylo na Zemi před 160 000 lety, tak Homo sapiens už se z Afriky dostal do Asie a také na ty ostrovy, které jsou směrem k Austrálii. Ale ještě nebyl v Evropě, byl na nejvýš tak někde na Sibiři, že už tam byli první lidé, ale pořád ještě nedoputoval na ty ostatní kontinenty. No a pak je tady ten nejvzdálenější objekt, který je vidět, to je tady tento malý obláček, to je malé Magellanovo mračno, to je také galaxie, to je ten nejvzdálenější objekt na tom snímku, ten je vzdálen asi 210 000 světelných roků od Země. A to je nejzdálnější objekt, to znamená, když zase vezmete ten časový interval, tak v té době právě v Africe se začínal rodit první homo sapiens, který je teda naším společným předkem. Takže je to vlastně takový obraz zemské historie, který normálně studují archeologové. A jak to dělají archeologové? Ti prostě přijdou na to nějakou tu lokalitu, kde se soudí, že by tam mohly být nějaké známky předcházejících osídlení, a začnou hrabat. Takže hrabou v půdě,
Samozřejmě, že mají vytipované taková místa, kde je ta pravděpodobnost vyšší, takže se jim podaří najít nejprve střepy z 19. století, tak to už je houska na krámě, pak hrabou hlouběji, pak se dostanou do doby, kdy je 15. století, pak 10. století, a když jsou hodně hluboko, tak už jsou teda v Kristově době. No a pak, když jdou do té Afriky, tak tam jsou ta místa, kde ten homo sapiens měl své předky, takže první předkové, kteří tam jsou, tak jsou třeba ty lebky nebo ty kosti jsou staré 5 milionů roků, ale než se k tomu probojovali, tak to trvalo velice dlouho, protože to už uloženo velice hluboko. No a tento problém astronomové nemají. Ti nemusí nic odhrabávat, protože, jak jsem říkal, vesmír je dneska krásně průhledný. A takže tímto principem, který tady říkám, je vlastně podle lidského zraku. Tady tohle byste viděli, kdybyste byli v té chvíli stáli vedle Druckmillera. A viděli byste to okamžitě, že prostě během pár sekund byste si všechny ty objekty mohli prohlédnout a uvědomit si jejich podstatu. Tak ten se používá v astronomii do dneška. A protože ty největší dalekohledy přirozeně vidí slabší objekty, tak pomocí toho Hubbleova teleskopu se hravě dostáváme dneska do vzdálenosti 13 miliard světelných roků, to znamená do minulosti 13 miliard obyčejných let. A následkem toho, protože hvězdy a planety a všechno se sobě jako navzájem trochu podobají, tak můžeme krásně vidět i vývoj vesmíru za těch 13 miliard roků. Čili to, co jsem tady povídal, se opírá o právě tato pozorování, která díky matce přírodě se dají uspěšnit prostě proto, že vesmír je průhledný. Takže řekl bych, že astronomie v současnosti je vlastně průhledná archeologie vesmíru. A to je krásný pocit, i když, jak vidíte, i ta teorie, která z toho vyšla, to znamená ta teorie velkého třesku, kromě těch velkých předností, které má, tak určitě není poslední slovo. Naopak ty problémy, které se kupí, jsou vážné. A z toho důvodu astronomie, podobně jako jiné přírodní vědy, mají před sebou velkou budoucnost, daleko větší než je ta minulost. A z tohoto hlediska si myslím, že vědci nebudou nikdy nezaměstnaní, protože vždycky najdou problémy, které tím, že se vyřeší jeden, tak nastanou tři nové otázky, na které neznáme odpověď. To je to nejlepší, co člověka může v životě potkat. Děkuji vám za pozornost.